Vážení a milí posluchači, pěkné a příjemné středeční odpoledne vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia a vítám vás při poslechu dalšího zpravodajského pořadu Geopolitan. Přejdeme rovnou k přehledu dnešních zpráv. Ceny ropy by mohly prudce vzrůstat. Mimořádné zasedání Evropské unie. Evropa čelí nedostatku benzínu a nafty. Evropa by měla vytvořit prostor pro takzvané klimatické uprchlíky. Caritas a Vatikán vyzývají Evropu, aby přijala 20 milionů migrantů ročně. Dlouholetý požadavek AfD konečně splněn. Hamas a Samidon jsou v Německu zakázány. Další zprávou zůstaneme taktéž v Německu, protože zde se projevuje katastrofa migrační politiky. Výrazně více zahraničních rodin je na sociálních dávkách než těch německých. Učitelé čelí velkým výzvám při práci s muslimskými žáky. Antisemitismus mezi muslimskými žáky. Situace v německých školách je stále napjatější. Tunisko a Libie zaujaly radikální postoj proti Izraeli. Radikalizace Tuniska, spolupráce s Izraelem, by měla být považována dokonce za vlastizradu. Více občanů se bojí islamismu než pravicového či levicového extremismu. To ukázal nejnovější průzkum. 61% Němců nechce přijímat další migranty z islámských zemí. Další komplikace pro vojenské plány USA. USA nesmí ve Švédsku zřizovat vlastní vojenské základny. V další zprávě se podíváme, a dneska dokonce dvakrát, na Elona Muska. Podle něj levice proměnila San Francisco v zombie apokalypsu. Levicový kult smrti chce vyhubit lidstvo. To prohlásil přímo Elon Musk v jednom rozhovoru. Diatriba šíitského vůdce Hasana Nasralláha. Hizbalách vyhlásil Izraeli totální válku. Mladí černoši a latinoameričané se odvracejí od Bidena. Je to šok pro demokraty. Donald Trump vede v 5 ze 6 rozhodujících států. Řeč je samozřejmě o prezidentských volbách konajících se příští rok. Podvody v orgánech Evropské unie se vymkly kontrole. Evropská unie plánuje zavést orgán pro vyšetřování podezření z korupce. Varování Iránu. USA vysílají plně vyzbrojenou jadernou ponorku do vod Blízkého východu. Konec věrnosti Nibelungům. Biden chce najednou Zelenského přesvědčit k mírovým jednáním. Demokracie ani náhodou. Zelenský nadále odmítá parlamentní volby na Ukrajině. Islamističtí teroristé by mohli v Evropě provést další útoky. Islámský džihad. Bezpečnostní expert varuje před teroristickou hrozbou v Německu. No a Turecko sympatizuje s Hamásem a zbližuje se s Íránem. Douglas McGregor varuje. Turecko má potenciál zničit Izrael. To je přehled dnešních zpráv a přejdeme k jejich obsahu. Ceny ropy by mohly prudce vzrůstat. Mimořádné zasedání Evropské unie. Evropa čelí nedostatku benzínu a nafty. Evropa by mohla být kvůli situaci na Blízkém východě postižena problémy s dodávkami více než Amerika. Problémy by mohlo způsobit zejména zablokování Hormuzského průlivu v Perském zálivu. Podle agentury Reuters se před několika dny v Evropské unii konalo mimořádné zasedání. Jednalo se o tom, že Evropa nemá dostatečné zásoby nafty a benzínu na zimu a ceny by mohly prudce vzrůst. Politická situace na Blízkém východě by se mohla zhoršit.
Pokud by došlo k zablokování obchodních cest přes Hormuzský průliv u vstupu do Perského zálivu a Suezský průplav, Evropa by čelila značným problémům. Evropská unie plánuje další diverzifikaci svých zdrojů surovin, aby byla méně zranitelná. Situace na Blízkém východě připomíná situaci během Jomkipurské války přesně před 50 lety. Tehdy se v důsledku krize také vyskytly problémy s dodávkami ropy. Jednotlivé státy Evropské unie jsou vyzvány, aby si vytvořili dostatečné rezervy. Evropa by měla vytvořit prostor pro klimatické uprchlíky. Caritas a Vatikán vyzývají Evropu, aby přijala 20 milionů migrantů ročně. Caritas a Vatikán vyzývají 27 zemí Evropské unie, aby přijali 20 milionů migrantů ročně jako klimatické uprchlíky. Změna klimatu způsobuje nárůst klimatických uprchlíků. Evropa by proto měla každoročně přijmout 20 milionů migrantů z jižních zemí. K tomu vyzývají Caritas International a Vatikán, jak uvádí AX Express AT. Vatikán kritizuje skutečnost, že se v Evropě vynakládá více peněz na ochranu hranic, než na přijímání nových uprchlíků. Mluvit o ekonomických uprchlících je podle nich nesprávné. Lidé nemohou čekat, že se důsledky změny klimatu plně projeví. Změna klimatu, ať už antropogenní či nikoli, se týká několika miliard lidí na celém světě. Bude zajímavé sledovat, jak si Vatikán a Caritas představují, že by je Evropa měla všechny přijmout. A co když bude Evropa sama natolik postižená změnou klimatu, že Evropané budou muset hledat útočiště jinde? A kolik milionů klimatických uprchlíků chce přijmout samotný Vatikán? Otázky na otázky. Po takových požadavcích a debatách je jasné jen jedno. Určitá část církve jakoby se odtrhla od reality. Dlouholetý požadavek AFD byl konečně splněn. Hamas a Samidoun jsou v Německu zakázány. Islámská palestinská organizace Hamas a propalestinská síť Samidoun jsou v Německu s okamžitou platností zakázány. Dlouhodobý požadavek AFD se tak konečně naplňuje. Zjištění, která vedla k tomuto zákazu, nejsou nová. Hamas byl po léta považován za teroristickou organizaci, jejímž jediným cílem bylo a je zničit stát Izrael. To bylo a je známo i v naší části světa. Přesto různé federální vlády odmítaly Hamas v této zemi zakázat nebo uvalit zákaz na jeho činnost. Právě k tomu AFD opakovaně vyzývala, ale setkala se pouze s všeobecným odmítnutím starých politických stran. Požadavek AFD na zákaz palestinské sítě Samidoun, která byla zodpovědná především za projevy nechutného antisemitského, ale i protižidovského a protiizraelského skandování na četných shromážděních v berlínských ulicích, byl starými stranami rovněž s nepěknou pravidelností odstřelen. Nyní však byly Hamas i Samidoun zakázány přesně z těchto samých důvodů, na které se AFD rok co rok odvolává. K tomuto rozhodnutí nevedla žádná nová zjištění ani nové zaměření skupin. Hamas a síť Samidoun jsou dnes stále stejně protiizraelské a protižidovské jako před 10, 8 nebo 5 lety. Zdůvodnění postupu AFD platí jedna ku jedné i dnes. Ale nyní, světe div se, i německá spolková vláda pochopila, že to, co AFD tvrdí už léta, je naprostá pravda. Konečně, po letech popírání a zapírání, jí to došlo. AFD má v Německu skutečný vliv. Katastrofa migrační politiky. Výrazně více zahraničních rodin je na sociálních dávkách než těch německých. Imigrace do našich sociálních systémů dosáhla alarmujících rozměrů. Sociální dávky, jako je občanský příjem,
nyní se nazývá teda Bürgergeld, mají samozřejmě fatální tah na rodiny cizinců s mnoha dětmi. Jak uvádí německý mainstreamový deník Welt s odkazem na šetření parlamentní skupiny AfD ve spolkovém sněmu, počet rodin bez německého občanství v rámci občanských příspěvků, tedy sociálních dávek, prudce vzrostl. V červnu 2023 jejich podíl jasně převažoval nad ostatními. V té době žilo 354 826 zahraničních příjemců dávek s dětmi v takzvaných společenstvích s dětmi, v nichž byl hlavou domácnosti nezaměstnaný, ve srovnání s 221 918 německými příjemci dávek s dětmi. Mluvčí parlamentní frakce AfD pro pracovní a sociální politiku René Springer se k tomu vyjádřil následovně, cituji. Imigrace do našich sociálních systémů dosáhla alarmujících rozměrů. Sociální dávky, jako je občanský příjem, mají samozřejmě fatální tah na rodiny cizinců s mnoha dětmi. Odmítnutí na hranicích, důsledné deportace, věcné dávky místo peněžitých a vyloučení žadatelů o azyl a uprchlíků z občanského příspěvku by konečně učinili přítrž této katastrofě migrační politiky. Učitelé čelí velkým výzvám při práci s muslimskými žáky. Antisemitismus mezi muslimskými žáky. Situace v německých školách je stále napjatější. Situace je obzvláště napjatá v hotspotech, kde je mnoho muslimských dětí. Mnoho dětí arabského, kurdského, tureckého nebo perského původu reaguje proti Izraeli emocionálně. Učitelé čelí velkým výzvám. Stále více učitelů čelí téměř nepřekonatelným výzvám. Na jedné straně je třeba srozumitelně vysvětlit pohled Izraele na konflikt. Zejména v souvislosti s německými dějinami se mnozí učitelé potýkají s velkou odpovědností, pokud jde o téma antisemitismu. Na druhé straně jsou emoce dětí s migračním původem z islámských zemí negativně nabité ve vztahu k izraelsko-palestinskému konfliktu. Mnohé děti jsou v důsledku rozhovorů v rodinách a tureckého a arabskojazyčného zpravodajství protiizraelsky naladěné a dávají volný průchod svému hněvu vůči Izraeli i verbálně. Některé děti židovského vyznání a nebo židovského původu se již neodvažují chodit do školy. Jak by se s tím měli vypořádat němečtí učitelé? Stále více zpráv ukazuje, jak učitelé narážejí na své limity, když děti přicházejí do školy s palestinskými vlajkami a šíří protižidovská nenávistná hesla. Článek přinesl německý mainstreamový deník Focus. Tunisko a Líbie zaujaly radikální postoje proti Izraeli. Spolupráce s Izraelem by v Tunisku měla být považována za vlastizradu. V současné době se v Tunisu projednává návrh zákona. Podle tohoto návrhu zákona mají být vztahy s Izraelem trestány jako vlastizrada. Tuniským občanům, kteří se dopustí takzvaného zločinu normalizace vztahu s Izraelem, má být uložen trest odnětí svobody v délce 6 až 12 let. Opakovaným pachatelům by hrozilo doživotí. V mnoha islámských zemích roste nenávist vůči Izraeli. Jednou z arabsky mluvících zemí, která se obzvláště radikalizuje, je Tunisko. V Tunisu se v posledních dnech opakovaně konaly demonstrace před německým velvyslanectvím, protože německá vláda podpořila Izrael, jak informuje německý mainstreamový deník TAS. V současné době se v Tunisu projednává nový návrh zákona.
Podle tohoto návrhu mají být vztahy s Izraelem trestány jako vlastizrada, jak informovali zpravodajské stanice NTV a France 24. Tuniským občanům, kteří se dopustí zločinu normalizace vztahu s Izraelem, má být uložen trest odnětí svobody v délce 6 až 12 let a opakovaným pachatelům doživotí. V Líbii vyzvala státní rada k vyhoštění velvyslanců všech zemí, které bezvýhradně Izrael podporují. Zaznívají také výzvy k zákazu dodávek ropy a zemního plynu do všech zemí, které podporují Izrael. Izrael je dokonce napadán raketami a drony přímo z Jemenu a Irán hrozí, že zmobilizuje Hizbalách v Libanonu, aby zaútočil na Izrael. Více občanů se v Německu bojí islamismu než pravicového či levicového extremismu. Průzkum prokázal, že 61% Němců nechce přijímat další migranty z islámských zemí. Podle průzkumu agentury INSA pro deník Bild si 61% Němců, tedy nadpoloviční většina, již nepřeje přijímat další migranty z islámských zemí. S výrokem kancléřky Merklové Wir schaffen das, my to zvládneme, nesouhlasí 72% respondentů. Většinová nálada v Německu se mění. Stále více občanů považuje migraci a integraci za ústřední téma společnosti. Nedávné události ve stínu izraelsko-palestinského konfliktu s protiizraelskými protesty v Německu to opět zvýraznili jako žhavé sklo. Podle průzkumu agentury INSA pro deník Bild nechce 61% dotázaných Němců přijímat další migranty z islámských zemí. 60% respondentů potom uvedlo, že v nich současné protiizraelské protesty a obrázky jásajících příznivců Hamásu v Německu vyvolávají strach. 72% respondentů má dojem, že stále více lidí v zemi pohrdá německou společností. 43% se nejvíce obává islamismu, následuje pravicový a levicový extremismus. Šéf INSA Hermann Binkert pro deník Bild uvedl, že jasná většina 72% dotázaných Němců s výrokem Angely Merklové Wir schaffen das, my to zvládneme, výslovně nesouhlasí. Je tedy zřejmé, že země potřebuje politický obrat, zejména pokud jde o migrační politiku. Německá AfD se všemi těmito otázkami zabývá již dlouho. Je zajímavé, že sama Angela Merklová před 20 lety v Bundestagu prohlásila, že multikulturalismus selhal. Jako kancléřka však změnila kurz, což mělo pro Německo fatální důsledky. Další komplikace pro vojenské plány USA. USA nesmí ve Švédsku zřizovat vlastní vojenské základny. Pokud by se Švédsko skutečně v budoucnu připojilo k vojenské alianci NATO, v zemi půlnočního slunce nebudou zřízeny žádné samostatné vojenské základny USA. Sen některých amerických vojáků se tak rozplynul. Nikoliv však v České republice. Zde je viditelný rozdíl v přístupu k americkým základnám, kdy Fialova vláda se vysloveně drala za to, aby americké základny na území České republiky vyrostly. Někteří vysoce postavení generálové a admirálové americké armády veřejně zveřejnili své sny o tom, že by po vstupu Švédska do NATO měli ve Švédsku vlastní vojenské základny. Některé švédské ostrovy měly být podle jejich představ přeměněny na jakési stálé letadlové lodě. Mimo jiné by tam pak byly umístěny dálkové bombardéry, schopné přepravovat jaderné zbraně. Jakési
extrateritoriální území USA na švédské půdě, kde by platilo pouze a výhradně americké právo. Tento sen ale skončil. Ve zprávě zpravodajského časopisu ECOT byla nyní představena nově uzavřená dohoda mezi švédským ministerstvem obrany a Bidenovou administrativou. Pokud by Švédsko v určitém okamžiku vstoupilo do NATO, na potřebné souhlasy Turecka a Maďarska se ještě stále čeká, měla by americká armáda přístup na stávající švédské vojenské základny v zemi. Těch je v zemi méně než 20 a obecně nejsou nijak zvlášť velké. Například námořní přístav v Karlskroně má dohromady jen 800 zaměstnanců, mariňáků a civilistů. Počet jednotek umístěných v místech ostatních složek ozbrojených sil, tedy armáda, letectvo a podobně, se většinou také pohybuje v tomto řádu. No a pro srovnání, na německé základně Ramstein v Německu je umístěno a zaměstnáno přes 9000 osob. Američtí vojáci tedy budou moci využívat švédské základny, ale nedojde k výstavbě nových základen ani k jejich rozšíření. A už vůbec ne výstavba samostatných amerických základen mimo švédskou jurisdikci. A dále. Americká armáda musí informovat švédskou vládu o tom, co, kde, kdy, v jakém rozsahu a jakým způsobem bude skladováno. Předtím, než vůbec ke skladování dojde. Diatriba šíjického vůdce Hasana Nasraláha. Hizbaláh vyhlásil Izraeli totální válku. Vůdce Hizbaláhu Hasan Nasraláh vyhlásil Izraeli totální válku v protižidovském a protiizraelském projevu. Pokud nedojde k okamžitému příměří v Gaze, bude následovat všeobecná mobilizace jeho sil k totální válce proti Izraeli, a to na všech frontách. Hasan Nasraláh prostřednictvím zprostředkovatelů vydal ultimátum Spojeným státům a požaduje, aby do konce pátku bylo v izraelské vojenské operaci v Gaze dosaženo příměří. Informoval o tom kuvajtský list Al Jazeera s odvoláním na iránské diplomatické zdroje, jak píše agentura TAS. Hizbaláh je podporován Íránem a je s ním úzce spojen. Skutečnost, že zřídka vídaný vůdce Hizbaláhu v pátek pronesl projev, byla sledována s velkou pozorností. Podle zdrojů Nasraláh ve svém projevu požadoval splnění ultimáta v průběhu předchozího pátku. V opačném případě by Hizbaláh musel odpovědět všeobecnou mobilizací šítských jednotek pro válku proti Izraeli a zahájit vojenské operace proti Izraeli ze všech stran. Podle Al Jazeery se vůdci Hizbaláhu údajně dohodli na ultimátu s Esmailem Kaným, šéfem iránských revolučních gard Quds Force, který v úterý přijel do libanonského hlavního města Bejrútu. Podle zdrojů listu Kvání již dříve na setkání s iránskou nejvyšší radou národní bezpečnosti varoval, že regionální spojenci Teheránu by mohli ztratit podporu obyvatelstva, pokud se nepřipojí k boji na podporu palestinského lidu. Valné shromáždění OSN již dříve vyzvalo k příměří v Gaze, ale Izrael teprve minulý čtvrtek oznámil, že se tak nestane. O nadcházejícím víkendu se v Německu opět konají četná propalestinská shromáždění. Několik z nich bylo zakázáno, protože se předpokládá, že z jejich řad budou páchány trestné činy.
to znamená antisemitské a podněcující výroky, poškozování majetku a podobně. Konflikty na Blízkém východě se všemi svými excesy stále více promítají do německých ulic. George Soros by svým financováním poškodil civilizaci, to říká Elon Musk. Elon Musk útočí na George Soroše. Elon Musk poukazuje na to, že George Soros jako významný dárce a samozvaný filantrop finančně podporuje různé levicově radikální organizace. Elon Musk tvrdí, že Soros svými obavami dává najevo, že od základu nenávidí lidstvo. Jak mimo jiné informoval deník Epoch Times, šéf společnosti Tesla Elon Musk znovu kritizoval radikálně levicového finančního aktivistu George Soroše. Musk upozorňuje, že George Soros je významným dárcem a filantropem, který finančně podporuje různé radikálně levicové organizace. Musk dokonce tvrdí, že Sorosovy zájmy ukazují, že od základu nenávidí lidstvo. Soros svými aktivitami podkopává civilizaci, dále tvrdí Elon Musk. Elon Musk se takto vyjádřil 31. října v populárním podcastu Joea Rogana, v němž generální ředitel společnosti Tesla komentoval Soroše a jeho minulost, kdy věnoval peníze na volební kampaně progresivních státních zástupců. Elon Musk má silné podezření, že George Soros je jedním z největších dárců demokratické strany v USA. Mladí černoši a latinoameričané se odvracejí od Joe Bidena. Je to šok pro demokraty. Donald Trump vede v průzkumech v 5 ze 6 rozhodujících států. Podle nejnovějšího průzkumu levicově liberálního deníku New York Times vede bývalý prezident Donald Trump v 5 ze 6 států, které rozhodly volby v roce 2020. Pensylvánie, Arizona, Georgia, Nevada a Michigan. Joe Biden stále těsně vede ve Wisconsinu. Podle amerického většinového volebního zákona získává vítěz v daném státě všechny hlasy. Rozhodující jsou tedy ty státy, které se jen těsně přikloní k jednomu nebo druhému táboru. Podle průzkumu Siena College, který si objednal deník New York Times, vede Donald Trump v Nevadě nad Joe Bidenem o 11% a v dalších 4 státech o 4% ku 6%, 49% ku 43% v Georgii, 49% ku 44% v Arizoně, 48% ku 43% v Michiganu a 48% ku 44% v Pensylvánii. Ve Wisconsinu je Joe Biden těsně před Trumpem v poměru 47% ku 45%. V roce 2020 dokázal Joe Biden po několikadenním zpoždění při sčítání hlasů vyhrát ve všech těchto státech, ačkoliv Trump měl v noci voleb v Georgii, Pensylvánii a Michiganu velký náskok. Zpoždění a nesrovnalosti přiměly tehdejšího úřadujícího prezidenta Trumpa hovořit o volebních podvodech a zpochybnit výsledky, což nakonec vedlo k bouři na Kapitol 6. ledna 2021. A to v den potvrzení výsledků voleb kongresem. Obzvlášť silně působí fakt, že Biden oslabuje zejména mezi mladými černochy a latinoameričany, kteří tradičně volí levici, tedy liberály. Mezi mladými černochy, kteří tradičně volí z 90%
% demokraty, je Joe Biden podle New York Times pouze v poměru 71% ku 22% ve prospěch Donalda Trumpa. Mezi tradičně katolickými Latinoameričany, kteří obvykle volí demokraty, což je kolem 60%, je irský katolík Biden jen na 50%. Mnozí konzervativní pozorovatelé to přičítají ekonomické krizi a radikální genderové ideologii Bidenovy administrativy, kterou odmítá mnoho černochů a latinoameričanů. Volební kampaň v roce 2024 bude pro brzy 81-letého Joe Bidena výzvou. Téměř polovina voličů v rozhodujících státech, což činí 49%, řekla deníku Times, že je prakticky nemožné, aby volili Bidena. A nyní se podíváme do Evropské unie. Podvody v orgánech Evropské unie se vymkly kontrole. Evropská unie plánuje zavést orgán pro vyšetřování podezření z korupce. Po několika skandálech chce Francie posílit boj proti korupci v Evropské unii. Podle návrhu má být zaveden nový nezávislý orgán. Kontrolní orgán pro úředníky a politiky, který by měl předcházet a odhalovat střety zájmu a úplatkářské skandály v Evropské unii. V různých orgánech EU dochází k mnoha podvodům s úplatky, přijímáním výhod a různými dalšími pobídkami všeho druhu, například v samotném Evropském parlamentu. Spousta eurokratů, kteří už tak pobírají štědré platy, využívá nejrůznějších příležitostí, jak si ušpinit ruce. To nyní rozzuřilo francouzskou vládu natolik, že navrhla, aby Evropská unie zavedla nový orgán, jakýsi kontrolní orgán pro úředníky a politiky, který by měl předcházet a odhalovat střety zájmu a úplatkářské skandály uvnitř Evropské unie. Nedávno byl jeden z poslanců Evropské unie obviněn z přijímání úplatků od Kataru a Maroka za prosazování jejich zájmu v Evropské unii. Zároveň další vysoce postavení úředníci Evropské unie přijímali placené cesty do Kataru při vyjednávání dohod s touto zemí. Samotná Evropská komise chce v návaznosti na tyto události zřídit takzvanou etickou komisi, ale francouzský ministr pro Evropskou unii Laurence Bon nepovažuje tyto ambice za dostatečně ambiciózní a místo toho navrhuje nový nezávislý orgán, který by kontroloval politiky a úředníky na úrovni EU. Cituji, potřebujeme nezávislý orgán se skutečnými kontrolními schopnostmi, který by zabránil novým skandálům. Potřebujeme obnovit důvěru občanů v instituce Evropské unie. To řekl Laurence Bon v rozhovoru pro Politico. Podle něj je interní etický výbor navrhovaný Evropskou komisí přímo bezzubý a požadovaného cíle by v žádném případě nedosáhl. Varování Iránu. USA vysílají plně vyzbrojenou jadernou ponorku do vod Blízkého východu. USA vyslali do vod Blízkého východu jadernou ponorku třídy Ohio s jadernými zbraněmi. Jedná se o jasný signál Iránu a jeho spojencům. Je to jasné znamení. USA odhalili přibližnou polohu jedné ze svých jaderných ponorek třídy Ohio. Jak informovala německá mainstreamová zpravodajská televize NTV, je prý na cestě na Blízký a Střední východ. Jedná se o jasnou hrozbu a varovný signál vůči Iránu. Proč je tento signál tak neobvyklý?
Na světě neexistuje smrtonosnější zbraň než jaderné ponorky. Zatímco formace letadlových lodí jsou velkou zbraní v konvenční válce, jaderné ponorky představují nejvyšší hrozbu, pokud jde o jadernou konfrontaci. Ničivá síla všech řízených střel s jadernými hlavicemi na ponorce stačí na vymazání několika měst s miliony obyvatel. Pozice ruských a amerických jaderných ponorek jsou obvykle přísně tajné. Ve skutečnosti je jen málo tajemství, která jsou přísněji střežena než aktuální pozice jaderných ponorek v oceánu. Například, i kdyby Rusové při jaderném úderu zničili všechna americká raketová sila na pevnině, USA by mohly prostřednictvím svých ponorek odpálit jaderné střely z neznámých pozic. Oznámení, že se do určité oblasti chystá jaderná ponorka, je tedy maximálním vojenským varováním a hrozbou a svědčí o tom, jak vážná je situace na Blízkém východě. Konec věrnosti Nibelungům. Joe Biden chce najednou Zelenského přesvědčit k mírovým jednáním. Poté, co Izrael napadli teroristé z Hamásu, se Bidenova administrativa a její noschledi v Evropě nyní snaží Zelenského přesvědčit, aby zahájil mírová jednání s Ruskem. Před několika týdny jsme informovali, že bývalý německý kancléř Gerhard Schröder prohlásil, že USA ukončily mírová jednání mezi Ukrajinou a Ruskem již na začátku války. Nyní však nastala zcela nová situace a tóny náhle nabraly zcela jiný tón, jak uvádí americká NBC News. Nyní zástupci USA a v evropských zemích tiše jednají s ukrajinskou vládou o mírových rozhovorech s Kremlem. USA poslali Ukrajině během války pomoc v hodnotě několika miliard eur. Tato podpora však se stala terčem rostoucí kritiky poté, co 7. října na Izrael zaútočil Hamas. Vzhledem k systému politického lobbingu a dárcovství ve Spojených státech američtí politici upřednostňují Izrael před všemi ostatními zeměmi světa a nyní chtějí, aby peníze a zbraně šly raději tam. Západní média zároveň náhle začínají kriticky informovat o ukrajinském prezidentovi Volodymyru Zelenském a vykreslují obraz, že Ukrajina nemá proti Rusku žádnou šanci. Netýká se to samozřejmě médií v České republice. Zpráva, která byla ještě před měsícem zcela nemyslitelná, ve vysoce prestižním článku v časopise Time z minulého týdne prý Zelenského nejbližší důvěrníci kritizovali za to, že neuznává, že závod skončil a že je na čase jednat o míru. Citát: klamou sami sebe. Nemáme už žádné další možnosti. Nevyhráváme. Ale zkuste mu to říct, řekl údajně člověk označovaný za jednoho ze Zelenského nejbližších spolupracovníků. A u ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského ještě zůstáváme. Demokracie? No ani náhodou. Zelenský nadále odmítá na Ukrajině parlamentní volby. Zelenský z vlastní iniciativy odložil parlamentní volby, které se měly konat minulý měsíc. V důsledku toho si v Mžiku prodloužil funkční období, které mu běželo od roku 2019. Nyní rozhodl, že se parlamentní volby nebudou konat ani na jaře příštího roku.
Zelenského administrativa je jedním z nejskorumpovanějších systémů v Evropě. Mnoho finančních prostředků darovaných Západem, které západní země vyprázdnily z peněžech svých daňových poplatníků, již dávno přiteklo do četných kapes stejně početných příjemců Zelenského a jeho okolí. Od jeho zvolení prezidentem Ukrajiny v květnu 2019 se z hlediska korupce nezlepšila ani jedna věc. Přesto, nebo možná právě proto, von der Leyenová při své návštěvě před několika dny udělila Ukrajině vysoké hodnocení za vstup do EU. Těžko může někdo v EU posoudit korupci lépe než právě Ursula von der Leyen. Totéž platí pro nedostatek demokratických struktur. Konec konců, Ursula von der Leyen nebyla nikdy zvolena voliči předsedkyní Evropské komise, ale byla do této funkce povýšena svou přítelkyní Angelou Merkelovou v rámci jejich tajné operace. S demokracií to má společného asi tolik, jako nová akce Zelenského v parlamentních volbách na Ukrajině. Ty se měly konat loni v říjnu, ale Zelenský je bez dalšího zrušil, údajně kvůli válce. Parlamentní volby byly nyní naplánovány na březen příštího roku, ale Zelenský je bez dalšího opět zrušil. Chce zůstat ve funkci, ať to stojí, co to stojí, protože poté a pouze potom bude i nadále přímým příjemcem peněz ze Západu. To není demokratické a apely na Zelenského ze Západu na tom nic nemění. Nechce a nenechá se odvolit. Islamističtí teroristé by mohli v Evropě provést další útoky. Islámský džihád. Bezpečnostní expert varuje před teroristickou hrozbou nejen v Německu. Expert na bezpečnost a terorismus Peter Neumann varuje v deníku Bild před novou vlnou džihadistického terorismu v Evropě. Podle rozhovoru a zprávy v deníku Bild varuje expert na bezpečnost a terorismus Peter Neumann před novou vlnou džihadistického terorismu v celé Evropě. V blízké budoucnosti by se v Evropě mohly odehrát ještě horší a dramatičtější útoky než ty na Breitscheidplatz v Berlíně nebo v pařížském Bataclánu. V každém případě jsou útoky s islamistickým pozadím velmi pravděpodobné. Pro islámské džihadisty je současný konflikt matkou všech konfliktů. Nejedná se o boj muslimů mezi sebou, například šíjitů proti sunitům, ani o povstání proti vládě. Pro islámské džihadisty jde o boj proti nevěřícím. Citát: pro islamisty je současný konflikt matkou všech konfliktů. Není to jen obyčejná občanská válka se složitou strukturou. Pro islamisty je konflikt jasný. Dobro versus zlo. Islamisté versus židé. My versus oni. Nebezpečné nejsou jen známé teroristické sítě. Neumann varuje před spícími, osamělými vlky, kteří by se po otřesení událostmi mohli stát nebezpečnými pachateli. Kromě toho se teroristická organizace Islámský stát, IS a nebo ISIS, snaží naskočit na vlnu a mobilizovat nové příznivce. Turecko sympatizuje s Hamásem a zbližuje se s Íránem. Douglas McGregor varuje: Turecko má potenciál zničit Izrael. Turecko se stává problémem pro Evropu, Izrael, NATO a USA.
Erdoganova nová orientace dokonce vede ke zbližování Turecka s Íránem, Hamásem a Hizbaláhem. Erdogan označil Hamás za osvobozenecké hnutí a většina Turků jeho kurz podporuje. Ze všech států NATO je Turecko pro alianci nejméně vhodné. Země na Bosporu byla do NATO vtažena během studené války, protože její geografie poskytovala ideální základnu pro raketové základny proti SSSR. Turecko však stále působí potíže. Na jedné straně je zde pokračující konflikt mezi Tureckem a Řeckem, který způsobuje, že se dva státy NATO znovu a znovu střetávají. Je také třeba připomenout, že Turecko opakovaně prosazuje své vlastní zájmy ve vztahu k Rusku a politice na Blízkém východě, které nelze sladit s NATO. Válka v Sýrii rovněž ukázala, že Turecko, zejména pod vedením Recepa Tayyip Erdogana, sleduje především své vlastní zájmy. Turecká ideologická opozice vůči Izraeli je v kontrastu s americko-izraelským spojenectvím obzvláště nápadná. Zahraničně politické vize USA a Turecka jsou stále méně kompatibilní. Během jednání v Ankaře se o tom přesvědčil ministr zahraničí Antony Blinken. Erdogan ho nepřijal, pouze turecký ministr zahraničí. Nebylo vydáno žádné společné tiskové prohlášení. Jinak tomu bylo při přijetí iránského ministra zahraničí, který byl přijat s plnými poctami, a jinak tomu bylo u prezidenta Erdogana. Navzdory kontrastu mezi sunity, kteří tvoří většinu v Turecku, a šíity, ti zastvoří většinu v Iránu, se zdá, že jednotící pouto islámu je silnější než pouto, které Turecko pojí se Západem. Je to jasný signál. Turecko projevuje větší uznání Iránu než USA. Plukovník Douglas McGregor poukazuje na to, že návrat k silné islámské orientaci v politice a odmítnutí sekularismu Kemala Atatürka vedly ke změně turecké politiky. Turecká vojenská síla je obrovská. Přinejmenším z kvantitativního hlediska má Turecko po USA druhou největší armádu, námořnictvo a letectvo v rámci NATO. Turecko má také více vojenských dronů než většina ostatních zemí světa. V případě nouze může Turecko povolat také přibližně 2 miliony záložníků. McGregor upozorňuje, že Turecko má potenciál zničit Izrael, alespoň teoreticky, a za předpokladu, že nepoužije jaderné zbraně. Sám Erdogan dokonce varoval, že turečtí vojáci mohou v případě potřeby bojovat v Gaze. Davy jásající nad Erdoganem ukazují na náborový potenciál. McGregor však také varuje, že současná izraelská vláda pod vedením Netanyahuha a současná americká administrativa pod vedením Joe Bidena by mohly situaci ještě více vyhrotit. Netanyahu má v USA velkou lobby, které se ve Washingtonu málo kdo odváží odporovat. Joe Biden nemá páteř Eisenhowera nebo Nixona, aby v případě nutnosti postavil Izrael do latě a zabránil tak regionální eskalaci ve velkou válku. Obává se, že Izrael by mohl při vojenských akcích v pásmu Gazy překročit hranice, což by mohlo vést k mezinárodním obviněním z etnických čistek nebo genocidy. USA by na to museli reagovat, jako to kdysi udělali v případě Srbska během války v Jugoslávii. Podle McGregora však Izrael může jít jen tak daleko, jak daleko ho USA mohou podpořit, a to svou námořní přítomností na Blízkém východě.
Pokud USA stáhnou své letadlové lodě a podobně, bude Izrael nucen postupovat opatrněji. Největší nebezpečí spočívá v tom, že by se situace mohla vyhrotit do té míry, že by islámské státy, včetně Turecka a Íránu, spojily své síly proti Izraeli. Proto je důležité nedopustit, aby se situace nadále vyhrotila. Tak, vážení a milí posluchači, to je ode mě z dnešních zpráv všechno. Stihli jsme je trošičku s předstihem, takže máme pár minutek ještě do konce vysílání. Já chci jen upozornit, že Studio Berlín Svobodného rádia má nové telefonní číslo do studia 734 807 379 734 807 379, na které budete moci volat ve vysíláních s interakcí. Jestli se nám to podaří tento pátek, ještě nevím, protože vysílám s Jirkou Froňkem, ale pravděpodobně tak, jako tomu bylo minulý týden, budeme muset vysílání předtočit. To znamená, že se do interakce nevejdeme, nicméně nebude to pravidlem. Já se na vás budu tedy těšit v pátek od 19 hodin a samozřejmě příští středu opět při pravidelných aktuálních zprávách. Mějte hezký večer a příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia.